Ahoj a vítám vás u nového videa na kanále Karotka. Vybíráte si městskou koloběžku, která zvládne je trošičku horší povrch, ale chcete něco kvalitního, za co jste ochotní si trošičku připlatit? Tak dneska se podíváme na hlavní rozdíly mezi Ninebotem F2 Pro a Ninebotem Max G2. 15 versus 20 000 korun. Pojďme na věc. Ještě než se vrhneme na vlastně nějaké porovnání vyloženě face to face, kdy si poslíme koloběžky vedle sebe a budeme i trošičku měřit, protože jsem si tady někde ztratil pravítko, tak si pojďme porovnat parametry těchto dvou koloběžek. Jak už jsem říkal, tak F2 pročko v tuhle chvíli stojí lehce přes 15 000 korun. S tím, že Max G2, tak toho má oficiální dovozce vlastně Segwayu, to znamená Ninebotu do České republiky, vlastně nekon zlevní na 20 000. Kč. Avšak vím, že tam je nějaká přikrytnutá cena, takže ta cena může teoreticky skočit na nějakých 22. Ale řekněme 15 versus 20. Pojďme se podívat, co dostanete navíc za těch 5000 korun tady v tom případě. Budeme vždycky narážet na podobné věci a stejné věci. Za prvé, obě dvě koloběžky mají směrovky. Ty jsou umístěny v řídkách a jsou naprosto perfektně vidět. Není o tom asi pochyb, že jsou opravdu krásně jasné a krásně viditelné. Obě dvě koloběžky mají na první pohled, a myslím si, že by to dokázalo i měření, stejně široká řídítka, mají na sobě stejné pohodlné gumové gripy, které se budou stejně pohodlně ovládat. Obě dvě ty koloběžky mají v podstatě stejný středový displej s tím, že u F2 pročka má o dost menší jas. Když se vezmu, že na té G2 na sluníčku to není velké terno, tak tady se toho jasu už trošičku bojím. Obě dvě koloběžky mají prakticky za to stejně vysoká řídítka. Pojďme tedy hlavně na ty odlišnosti. Tak, bod číslo jedna je brzda. Obě dvě koloběžky brzdí především motorem v zadní kole, ale pomáhají si i mechanicky. Přičemž G2, ta dražší, má vpředu buben, ten je známý tím, že nabídne o něco horší brzné účinky, o něco horší odezvu, potřeba většinou silněji smáčkat páčky, když tady je to v podstatě stejný, tak je ale bezúdržbová. Proti tomu F2 pročko nabídne v předu brzdu kotoučovou. Obě dvě koloběžky mají desetipalcové pneumatiky, skládací systém, to je moc dobře známé. V čem se liší, tak na pohled je to, že G2 Maxco má zde odrazky na tyči, F2 je potom nemá. Naopak vlastně Maxco nemá odrazku v dole, má ji tady na řídítka, respektive na tyči řízení. Další věc, v čem se tyto dvě koloběžky liší, je to, že Max G2 má baterii s kapacitou cca 15 Ah, tady je to cca 12 Ah. Jinak řečeno, tato koloběžka má o jednu čtvrtinu větší kapacitu baterie nežli tato. Jedna čtvrtina za 5000, co myslíte? Je to na vás. Další velký rozdíl je taktéž v nabíjení baterií. Zatímco tahle koloběžka má klasický vlastně nabíjecí adaptér, tak jak to známe, nabíječka, kabel, píchneme to tam, čekáme. Ale navíc má 1,7A maximální nabíjecí prout. Oproti tomu G2 Maxco má nabíječku už v sobě, takže vy jediné, co potřebujete, je vlastně kabel, což vám ušetří třeba při cestování místo nebo i doma při skladování. A navíc mla, nabíjí ten, ta kolověžka sama nabíjí 3 ampéry. Takže nabíjí skoro, řekněme, dvakrát rychleji, je to třeba 1,7x rychleji se navíjí, Což je určitě pozitivní. Samozřejmě ono ve finále, vzhledem k tomu, že to dostává menší baterku, tohle je větší, tak se to asi nabije plus minus za stejnou dobu. To je hlavní rozdíl, co se týče těch elektrických parametrů. Obě koloběžky mají stejný motor v zadním kole, je to 450 W v nominálu a 900 W v píku, takže 900 W je takový ten maximum, co z toho vymáčknete. Dalším rozdílem, co tady je to, je F2 má pružení pouze vpředu a je pružinové, taková prostě normální pruženíčko, tak jak to má být. Naopak, G2 Max má lepší pružení, protože má také vpředu, ale není tam pružina, ale hydraulika. Což takhle jako na pošach mi to přijde jako dost podobný, upřímně řečeno. Uvidíme samozřejmě, jak se to bude projevovat na cestách v jízdě na F2 a na F2. To asi vem čert, jestli je vpředu hydraulika nebo to, že ho nemáme úplně sportovní auto, aby jsme to dost museli řešit. Co ale musíme řešit je to, že G2 má odpružení i vzadu a to plně nastavitelné. tam pružinové, nastavitelné a F2 má vzadu úplný prd. Co je ovšem rozdíl u F2, a to opravdu kvituji, je to, že její zadní blatník má takovou podpěru, díky čemuž by se neměl potom klepat na nerovnostech, což se bohužel občas děje právě u G2. Takže víte základní fakta. Silné jsou ty koloběžky stejně. Co se týče výšky a šířky řídítek, je to stejné. Co se týče směrovek, je to stejné. Obě koloběžky podporují funkci a respektive službu Apple Find My, takže si můžete vlastně přidat mezi svá zařízení a snadno ji najít přímo v aplikaci v telefonu. Nepotřebujete k tomu žádnou jinou aplikaci, nějaký GSM, nic takového, už jsme se o tom povídali. A dále potom liší se tedy především v tom, že tohle má menší baterku a bude vlastně méně komfortní, protože nemá zadní odpružení. A nyní se pojďme podívat blízka a opravdu si ty koloběžky porovnat face to face. Tady už je mám holky na boťácký hezky vedle sebe. Půjdeme tedy dolů a budeme si ukazovat pneumatiky. Na první pohled vypadají, že jsou naprosto totožné, s tím, že vlastně F2 má na nich takovou pěknou samolepku, G2 to nemá, ale má zase žlutý kroužek o kolorávku. Ceníme, víš co? Oh yeah. Tak, jak už jsem říkal, pružení je na G2 hydraulické. Vidíme tedy vlastně jenom pístek. Tady už je potom vidět hezky ta samotná pružina. Skládací mechanismy mají obě trošičku jiný, ale to asi není úplně, řekněme, podstatné. Když půjdeme dále po deku, tak si můžeme všimnout z toho, že ty deky jsou prakticky za to totožně široké. Ale mnohem více nám řeknou čísla. Budeme brát asi pro férovost vyloženě fakt jako tu asi gumu to je asi nejvíc fér. Je to 16,4. A tady, když si dáme, tak je to 15 cm. Takže o 1,5 cm má G2 širší dek. Když vezmu, vezmu délku deku a to od místa, kam můžu op, vlastně opřít nohu, tak to vezmu. Takhle sem. Až sem. A nakonec gumy je to 40 téměř 49 cm. Tady to vezmu takhle. A tady to máme kratší nějaký 46-47. Takže G2 Max má dek širší o 1,5 cm a delší teoreticky až o 3 cm. Ono na G můžete jít vlastně až na ten kov, což už jsem neměřil, protože jsem nakonec gumy. A můžete jít vlastně až do vzduchu. Vidíte, že má něm trošičku tady zaprášený odpady, jak tam občas dám dozadu nohu. Tady už vás vlastně zastaví blatník, na který nesmíte šlapat, protože byste ho mohli zničit. Bacha na to. Další rozdíl je potom taky v tom, že vlastně G2 Max má dva konektory na nabíjení. Můžete nabíjet jak tím kabelem nebo vlastně adaptérem, kdy tam jde připojit i 5A nabíječka. Tady je pouze jeden konektor, takže vždycky musíte mít vlastně nabíjecí adaptér. V čem se samozřejmě koloběžky extrémně liší jejich, řekněme, tloušťka. Když si podíváte, jak je G2 tlustá, proti tomu F je úplně subtilní, Uvzoučká koloběžka nebo teníčká koloběžka, takže tady je rozdíl jasně viditelný. Zadu už potom, jak jsem říkal, máme stejné motory. Blatníky jsou designově podobné, ale nejsou stejné. S tím, že F2 tady má právě tu opěru, takže když do ní drkám, tak se ani nehne tady. Jo, Vidíte, že vlastně se hýbe, což může na těch nerovnostech vytvářet nějaké zvuky. Líbilo by se mi, kdyby ta opěra se dala sehnat i na G2 Maxi, ale věřím tomu, že nějaký kus plechu a trošku kutění. To vyřeší sakumbrdu. Je tady potom na G2 samozřejmě vzadu to štelovatelné pružení, které nesmírně pomáhá komfortu, což je určitě super. Tak, pojďme už rovnou na řídka. Já jsem říkal, že jsou stejně vysoká. Trošičku jsem vám kecal. Když si koloběžky totiž narovnám, řekněme, že je mám rovně, tak na G2 jsou o malinká to výše, co to je, 2 cm možná, jenže spojím na deky. No, ty máme skoro stejně vysoko, řekněme. Jo, takže na té G2 jsou ta řídítka o malinka to výš, reálně ale její šířka je potom stejná. Tady se ještě můžeme podívat na ty displeje. No, když si zapnu jeden jas, myslím si, že to je jako dost jasně viditelné, ten rozdíl v tom maximálním jasu na těch displejích, což potom na sluníčku může dělat opravdu hodně. No a tohle jsou hlavní rozdíly mezi koloběžkama. Co na to říkáte? Koupil byste si radši G2 Maxe anebo F2 Pročko? Čekám na vaše komenty, moc děkuji oficiálnímu dovozci Segway za zaslání těchto koloběžek do testu a vlastně za G2 do mé stáje. Mějte se moc krásně a zase příště. Ciao.